Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Po menší pauze během svátků jsem konečně nabral dost sil, abych se vrhl na plnohodnotné video. Proto jsem se rozhodl shrnout příběh Call of Duty 4 Modern Warfare. Jedná se o první díl původní trilogie MVček. Původně jsem se chystal udělat pouze příběh jedné postavy z téhle série. A to kapitána Price, proto jsem nechal v komunitě hlasovat, zda chcete originál z původní trilogie, anebo toho z rebootu. Nakonec jsem se rozhodl místo postavy udělat příběh celé hry. Samotný příběh původního kapitána Price je sice také v plánu, ale v minulosti jsem udělal něco podobného, když jsem místo příběhu Call of Duty Black Ops Cold War udělal příběh pouze Franka Woods'e. Věřím, že mi to odpustíte a videa na samotného kapitána Price se dočkáte v budoucnu. Ještě než video začne, tak vás poprosím, abyste dali like, odběr, pokud ho ještě nemáte, a zapli si upozornění u zvonečku, aby vám neunikla nejnovější videa. Nyní už se pohodlně usaďte, protože právě začíná příběh Call of Duty Modern Warfare. V roce 2011 Khaled al-Assad začíná převrat na Středním východě a Rusko je uprostřed konfliktu mezi vládou a radikální skupinou ultranacionalistů. Konflikty ovšem zdánlivě nemají velký význam a členové jednotky SAS dokonce vtipkují o tom, že tohle jsou dobré zprávy a jedinou špatnou zprávou dne je nábor nováčků. Tím prošel jakýsi seržant John Soap McTavish. Kapitán Price si jen povzdechne a vydá se za členy svého týmu, zatímco Gas jde uvítat nováčka. Společně projdou výcvik zacházení se zbraněmi a nakonec je na čase setkat se zbytkem týmu. Soapovi se podaří projít výcvikem a když se téměř přiblíží k rekordnímu času, který nastavil Gas, vyslouží si přijetí do týmu Bravo a obdiv všech přítomných. Teď už je ale čas pustit se do skutečné práce. Je 1:30 ráno a vrtulník se vznáší nad rozbouřeným mořem. Jejich cílem je infiltrace lodi a zajištění převážené podezřelé zásilky. Posádka je postradatelná a není teda třeba nechávat je naživu. Podle ruského informátora se v Beringově úžině nachází estonská nákladní loď a v ní kontejner s nebezpečným obsahem. Uvnitř kontejneru se nachází jaderná hlavice a přepravní dokumenty nasvědčují, že původní domněnky o tom, že konflikty v Rusku a na Středním východě nemají spojitost, se náhle rozplynou. Zbraň je totiž určena al-Assadovi a dodavatelem jsou Rusové. Na loď náhle zaútočí stíhací letoun MiG a je na čase se zbalit a uniknout. Soap skočí na palubu vrtulníku, ale zachytí se za okraj rampy a začne sklouzávat, když v tom ho zachytí kapitán Price. Venku právě svítá a americká rozvědka přes satelit sleduje auto přijíždějící k domu, do nějž dva maskovaní ozbrojenci vedou muže, který se sotva drží na nohou. Je to prezident Al-Fulani. Jehož vládu svrhl al-Assad a nyní ho vezou na zadních sedadlech, aby se své vlády definitivně vzdal. Na ulicích vidí násilí. Civilisté jsou zatýkáni a vražděni po desítkách. Země je v troskách. Konečně ho vyvádějí z auta a přivazují ke sloupu. Srdce mu bije tak, div mu nevyskočí z hrudi. Kdo je ten muž a co se chystá provést? Gas o situaci informuje Price. Situace na Středním východě se vymyká kontrole. Oficiálně je to druhý den, co konflikt započal. Američané si s al-Assadem poradí a pro Al-Fulaniho už se nic udělat nedá. To důležité ale je, že informátoru s krycím jménem Nikolaj zbývají přibližně 3 hodiny života, pokud mu Price a jeho tým nepomůže. Díky tomuto člověku, kterému se podařilo vynést ven informace o zásilce na estonské lodi od skupiny ultranacionalistů, si Price a Gas dokázali dát dohromady souvislosti vedoucí k možné válce.
Nachází se kdesi v Kavkazském pohoří a lokalizovat ho nebude snadné. Naštěstí se jim ale naskytne pomoc v podobě seržanta Kamarova a jeho lojalistů. Price a Gass s ním už měli co dočinění a jejich mise v Bejrutu je přiměla toho muže přinejmenším nenávidět. On ale ví, kde se Nikolaj nachází a je ochotný je k němu dovést. Předtím však bude třeba zničit nepřátelskou základnu, odkud ostřelují raketami obytné zóny a o život tak přišly už stovky civilistů. Cíl je to ušlechtilý, ale Price ani Gass nemají čas ani náladu na Kamarovovi hrdinské kousky. Now go and sit in the corner. So, guys, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go. Když se konečně dostanou k Nikolajovi, je ten samý šrám, ale jinak v pořádku. Má ovšem špatné zprávy. No, their invasion begins in a few hours. Why? The Americans are making mistake. They will never take Al-Assad alive. Jakoby to nestačilo, odněkud přiletí protiletadlová raketa a vrtulník s členy Bravo týmu se střelí kdesi nad západem Ruska. Ztráty? 2 piloti a 1 člen týmu. Ultranacionalisté jsou týmu na stopě. Je třeba se odtamtud dostat za každou cenu. Na pomoc jim přilétá letoun AC-130H Spectre. A s jeho palebnou podporou se tým bezpečně dostane do extrakční oblasti a unikne. Je 13:45 a americká invaze je v plném proudu. Vrtulníky se blíží ke břehu místa, kde ještě včera byla vláda a řád a nyní zde panuje chaos. Na palubě jednoho z vrtulníků je tým mariňáků vedený poručíkem Vasquezem a s ním jsou na palubě i četař Griggs a seržant Paul Jackson. Jejich cílem je budova, z níž si Al-Assad udělal své velitelství. Po cestě naráží na slabý odpor a při infiltraci budovy se dozví, že pátrají na špatném místě. Nový úkol zní zajistit Al-Assáda v budově televizní stanice, odkud vysílá svou propagandu. Tam se setkají s četařem Griggsem, který pro ně má negativní výsledky pátrání. Al-Assád v budově není a celou dobu odtud vysílá ve smyčce. Následujícího dne už se konflikt vyostřuje. Z toho, co měla být blesková akce, se stává otevřená válka. Americké jednotky jsou napadány Assádovými muži a přestože jsou lépe vybaveni a vycvičeni, moment překvapení pomáhá udržovat nepřátelům výhodu. Poručík Vasquez a jeho tým jsou tak nuceni stáhnout se k extrakční zóně, kam se dostanou za pomoci tanku M1A1 Abrams. Jehož posádce poskytli palebnou podporu. Nyní je konečně čas udeřit na Al-Assáda a doupě, kde se ukrývá. Mezitím vrtulníky vyzvedávají opozdilé vojáky a Vasquez s Jacksonem jsou členy jednoho z těchto extrakčních týmů. Podporu jim poskytuje vrtulník Apache a jeho pilotka Pelájová a vše probíhá bez potíží. Situace je však velmi napjatá. Podle zpráv od SAS, které poskytl kapitán Price, Al-Assád disponuje nejméně 1 nukleární hlavicí, proto jsou do akce vysláni pyrotechnici. A všechny týmy mají za úkol se stáhnout z oblasti, dokud nebude zařízení definitivně zneškodněno. Během ústupu je však vrtulník kapitána Pelájové sestřelen. Pilot vrtulníku, na jehož palubě jsou mariňáci, však zjistí, že nejméně 1 z pilotů vrtulníku přežil a proto zažádá o povolení přistát a zachránit svého spolubojovníka. Je upozorněn, že nebudou v dostatečné vzdálenosti, pokud bomba vybuchne, ale tým se rozhodne toto riziko přijmout. Přistanou a Jackson se rozběhne k vraku vrtulníku. Má pouze 90 vteřin na to, aby Pelájovu vyprostil a dostal se s ní zpět do svého vrtulníku. Popadne ji do náruče a utíká, co mu síly stačí. Nikdo tu nezůstane. Všichni se vrátí domů. Probable nuclear threat in the capital. Proceed to the minimum safe distance until the all clear is given by the NEST team. Go, go! Ladies and
Toho dne přišlo o život 30 000 vojáků a nespočet civilistů. Čtvrtý den od konfliktu Nikolaj Price upozorní, že Al-Asad se může ukrývat na severu Azerbajdžánu, kde má jeden ze svých úkrytů. A skutečně, podaří se ho vypátrat. Kde vzal ty jaderné zbraně? Kdo jsou jeho kontakty? Sir, it's his cell phone. Who was that, sir? Zakayev. Imran Zakayev. Price stěžka dýchá a obličej má celý opocený. Imran Zakajev. Jak by na něj mohl zapomenout? Setkali se tehdy v Pripyati. Před 15 lety. Price, tehdy ještě jako poručík, měl za úkol zlikvidovat překupníka se zbraněmi. Takovou operaci schválila vláda poprvé od druhé světové války. Poručík Price s jeho velitelem, kapitánem Macmillanem, se dostali přes radioaktivní pustinu až do města duchů, kde měl proběhnout obchod s vyhořelým radioaktivním palivem. Price si připravil odstřelovací pušku a čekal na začátek setkání. Když cíl dorazil, nebyl to nikdo jiný než nechvalně proslulý Imran Zakajev. Jehož nekalé praktiky se datovaly zpět do období studené války. Vítr sílil a hrozilo, že zanese kulku jiným směrem než do těla překupníka. Price měl jediný pokus. Vydechl a vystřelil. Kulka zasáhla Zakajeva do ramene a oddělila mu tak celou ruku od těla. S takovým zraněním rozhodně neměl šanci přežít. Mise byla splněna a i když byl během ní Macmillan zraněn, Price ho donesl až na místo extrakce a stal se mezi členy SAS legendou. Jak se však ukázalo, to samé platilo pro Zakajeva, který sformoval milici ultranacionalistů a ta 8 hodin po Al-Asádově smrti pátrá po týmu Bravo. Jedinou nadějí je udržet se, dokud nedorazí pomoc. Situace není nijak veselá. Celá oblast je osídlena protileteckými systémy a tým je nucen dvakrát změnit pozici pro extrakci. Nakonec se jim však podaří dostat se pryč. Nyní už je vše jasné. Al-Asád byl jen nastrčená loutka, ale ten, kdo vlastní zbraň, která připravila o život desítky tisíc lidí, je loutkář Zakajev.
SAS se spojí s mariňáky a ruskými loajalisty a začnou plánovat odvetnou akci. Jedním z členů nově vytvořené koalice je i četař Griggs, který přežil výbuch na Středním východě, jelikož se stihl včas evakuovat. Zakajev se stáhl do ústraní, ale jeho syn Viktor je velitelem milice ultranacionalistů a přes něj se spojencům podaří dostat se k Imranovi. Je 5. den od začátku konfliktu a Price, Gass, Soap, Griggs a Kamarov s jeho lojalisty chystají kdesi na jihu Ruska přepadení Viktorova konvoje. To se zdaří, ale Viktor uteče a spojenci se ho snaží dohnat a zajmout. Nakonec se k němu dostanou na střeše hotelu. Raději stiskl spoušť, než aby riskoval zajetí a zklamal tak svého otce. Imran se s odpovědí na tuto ztrátu dlouho nezdržoval. Rozhodl se odpálit jaderné hlavice směrem na Spojené státy. Price a jeho tým byli svědky vypuštění 2 raket. Pokud se nedostanou do kontrolní místnosti a nezneškodní je, počet obětí bude v řádech milionů. Každá vteřina se teď počítala. Týmu se podařilo dosáhnout odpalovacího zařízení a s pomocí deaktivačních kódů se podařilo obě rakety vyřídit. Zakajev, šílený vzteky, svolal všechny své muže a vydal se skoncovat s Pricem a jeho lidmi. Těm se podařilo ukrást náklaďák v depu a odjet. Celá oblast byla plná nepřátel a šance, že se dostanou do bezpečné zóny, byly mizivé. S nepřátelskými vozidly a vrtulníkem za nimi mířili po ruské dálnici a blížili se k mostu. Vrtulník vystřelil raketu a zničil tak pilíř podpírající most. Jejich šance na útěk právě skončily. Nezbývalo, než se postavit nepřátelům a bojovat až do posledního dechu. Zbytky mostu a vraky vozidel vytvořili dokonalý prostor pro krytí. Price, Gass, Soap a Griggs počítali každý náboj a rozhodli se, že pokud mají zemřít, vezmou sebou co nejvíce Imranových lidí. Jejich velení kontaktovalo Kamarova a lojalisty, aby přispěchali na pomoc. Nebýt té cisterny, mohlo vše dopadnout jinak. Griggs se pokusil Soapa odtáhnout do bezpečí, ale to se mu stalo osudným. Price se snažil postavit se na nohy, ale byl moc slabý. Ani Gass, když hleděl do očí smrti, neměl dost sil vzdorovat. Zakajev se blížil se zbraní v ruce, připravený zprovodit ze světa ty, kdož ho připravili o syna. A v tu chvíli dorazila záchrana. Loajalisté v čele se seržantem Kamarovem zničili Zakajevův vrtulník. Výbuch upoutal pozornost Zakajeva a jeho ochranky. To byl moment, kdy Price poslal směrem k Soapovi svou zbraň. Soap zamířil a stiskl spoušť. Když dorazili loajalisté, našli mezi spoustou trosek a mrtvol Price a Soapa ve vážném stavu. Kamarov se sklonil k Soapovi, který ztrácel vědomí, a připoutal ho k lůžku visícímu z vrtulníku. Jak se pod Soapem vzdalovala země, viděl jednoho z loajalistů, jak provádí Priceovi masáž srdce. Jak postupně ztrácel vědomí,
Uvědomil si, že dnes zachránili spousty životů za cenu těch svých, ale to je jejich práce. Ušpinit si ruce proto, aby svět zůstal čistý. Released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia. Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintain that the missile tests fell well within established UN protocols. No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface. In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off. Toto bylo shrnutí příběhu Call of Duty 4 Modern Warfare. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a zapnout si upozornění pro nová videa. Pokud chcete mou tvorbu podpořit, můžete se také stát členem kliknutím na odkaz z popisku. Podobně jako to dělají členové na úrovni podpoř svého skripa, a nebo moji nadšení podporovači, kterými jsou Hupu12, Lukas Kukuk a Arstocka.cz. Všem členům moc děkuji za vaši pravidelnou podporu a za to, že mou práci činíte mnohem příjemnější. Dále mě můžete sledovat na Instagramu a nebo se připojit k mé skvělé komunitě na Discordu. Oba odkazy jsou rovněž v popisku. A ještě taková novinka na závěr. Rozhodl jsem se, že se pokusím streamovat na Twitchi. Není to žádný zázrak, ale třeba to někoho z vás bude bavit. Takže odkaz též v popisku. Dejte mi také v komentářích vědět, pokud byste stáli o pokračování v co nejbližší možné době. Neváhejte mi taky napsat, pokud byste chtěli vidět nějakou jinou hru, anebo příběh nějaké konkrétní postavy. To už je za mě vše. Prozatím se s vámi loučím a budu se na vás těšit u dalších videí, anebo pravidelných streamů ve středu. Naschledanou.